Senzační dovolená za cenu běžné? To je dovolená na lodi od Yachting for You. Výběr z několika tisíc námořních plachetnic, katamaránů a motorových jachet po celém světě s kapitánem i bez. Stovky obytných lodí na kanálech a řekách Francie, Holandska, Německa, Irska a Itálie v okolí Benátek. Nepotřebujete kapitánský průkaz, loď si řídíte sami. Yachting for You, jméno doporučené přáteli. Yachting for You, vaše nejlepší dovolená na lodi.